Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Dittmar. Dobrý večer, pan Martin Dittmar, když to řeknu zjednodušeně, top manažer nebo manažer nadnárodních společností řadu let. Ano. A pak se mu přihodilo. Je to tak, já jsem vlastně víc jak 20 let jsem se pohyboval vlastně v mezinárodním obchodě. No to je pro vás, jako to je takový dáreček pro vás. Děkuju. Já jsem myslel, že tím začneme samozřejmě. Protože... Ne, ale pokračujte, ale já se mám chtěl jenom ulevit, aby to děkuju. Jste velmi laskav, to je krásný. Děkuji. Ano, takže když se vrátím k tomu, ano, 20 let vlastně mezinárodní obchod, korporátní, většinou německé korporátní společnosti a bylo to období pro mě extrémně zajímavé, protože samozřejmě tak, jak všechno se vyvíjí, tak já jsem se zrovna do tohoto segmentu biznesu dostal v době, kdy ten trh ani ty společnosti ještě nebyly úplně hotové, nebyly úplně stabilní, to znamená, to sebou neslo obrovské příležitosti a úplně stejně jsem to i vnímal jako obrovskou příležitost, která se nebude opakovat a to bylo něco pro mě jak droga, jak prostě hnací motor, kdy vlastně jsem nehleděl na nic a úplně mě to pohltilo a žil jsem prostě jenom pro tu práci. Přesně tak, protože to jsou věci, které se neopakují. To jsou prostě jedinečné příležitosti a já jsem měl to štěstí, že jsem v tom období zrovna jakoby byl k dispozici. Zrovna jsem se tam ocitl. No tak asi jste to dělal dobře, tak se vám dařilo, že jo? Jako to si myslím, že jsem to dělal dobře, že přece jenom všude, kde byl nějaký problém, tak jsem byl jakoby nasazený, proto to moje působení nebylo jenom v Čechách nebo na Slovensku, ale bylo v rámci celé střední a východní Evropy, byly to i hodně rusky hovořící země, byly to vlastně německy hovořící země, takže opravdu těch 20 let bylo naprosto pestrých a pak? A ještě dořeknu právě to, že bylo no tak, to... Takhle, jestli to budete sám říct. Jo. Bylo to právě o to zajímavější, že to nebyla jedna společnost, jedna země, ale máte různé společnosti, různé trhy, různé mentality lidí, ty společnosti se nacházejí v různých situacích a to vám vytváří něco, co vás ještě pořád jakoby žene dál. Ano. Jako jo. Ale potom najednou prostě, přestože si myslím, že jsem se snažil dbát na sebe, že jsem se snažil sportovat, dobrou životosprávu, přesně tak, tak najednou z ničeho nic se vám udělá prostě špatně. Tak se necháte odvést do nemocnice a... A jako cítil jste se špatně? No, tak... jako špatně, jako máte bolesti v břiše, jako a takové bolesti, které... No, já mám od předvčerejška teda, no. Ale já to beru jako běžný kontrakce. Tak... No to jo, to já jsem samozřejmě do té doby bral taky všechno, jakože jsem ještě mladý, že to tělo to prostě vydrží. No to já to beru, že už jsem starý, proto se ozývá, ale to je jedno. No tak u mě se to začalo ozývat tak intenzivně, že jsem teda jako si řekl, aha, tak to asi by mohl být nějaký problém. Nechal jsem se odvést do nemocnice, kde vám změří reaktivní protein v těle, a který stanoví nějakou hladinu, která vám změří vlastně, aby zjistili hladinu toho zánětu v těle, aha, která byla jakoby zvýšená, takže jsem dostal nějakou kapačku a pak odpoledne mi řekli, jo, to bude dobrý, pustil mě domů, ale... Ještě ten den, večer se to vrátilo a jako ty bolesti byly úplně jako neuvěřitelné, jako nesnesitelné. Tak jsem se nechal znovu odvést do nemocnice a poté, co jsem se tam vrátil, tak si mě nechali a za pár dní na to jsem jakoby upadl komatu. A vy, oni si vás tam nechali, aby vás léčili, abyste během toho pobytu padl? Jo, protože on ten stav se dál zhoršoval. Aha. To opravdu jako... Když se dostanu k té konkrétní věci, tak mně se stala ta situace, že vlastně za ty roky ten nakumulovaný stres v těle napadl slinivku, která produkuje trávicí hormony a tam nastal ten problém, že ta slinivka se sama natrávila, začala se rozpadat a v tu chvíli kontaminovala vlastně jako celou dutinu břišní, napadala. To vám řekli doktoři tohle? No tak jako to samozřejmě z těch lékařských práv to i vidíte na sobě, že nemůžete dýchat, tak jste napojený na umělé dýchání a další věci. Promiňte, ale vám bylo špatně, oni vás dali do nemocnice, dělali vám ty vyšetření, abyste upadl do komatu. No jako je po pár dnech, ne ten den. No ale po pár dnech. Po pár dnech jsem upadl do komatu. A na jak dlouho? Jako? No víc jak na 2 měsíce. 2 měsíce? Mm-hmm. Víc jak 2 měsíce a vlastně
úplně jsem se odpojil od tohohle světa, kdy tak, jak to už si jste slyšeli, vlastně člověk se dostane, ono se to popisuje jako tunel, jo, ale ano, je to vlastně takový nějaký tmavý prostor, takové vzduchoprázdno, kdy na konci máte velice příjemné světlo, které vás přitahuje a čím se přibližujete tomu světlu, tak opravdu vás přitahuje jako magnet a třeba ta moje zkušenost je taková, že ve chvíli, pokud se tam člověk dostane, už nemá tu chuť a vůli nebo sílu žít, takže je strašně těžké se o tom tud vrátit zpátky, jo, protože tam je vám vlastně strašně dobře. A vy jste tohle tak, nebo to máte jako svoji vzpomínku z to toho je, období? No, to je jako strašně zajímavé na tom je to, že já si z toho období pamatuju naprosto všechno. Jo, to opravdu ta první část byla taková, že vy procházíte jak kdyby tím prostorem a teď se vám najednou tam zjevují tváře všech lidí nebo všech vašich blízkých, kteří v tom vašem životě něco znamenali. Potkáváte se s nimi jakoby v příjemných situacích, všichni se na vás usmívají a takový ten, je to strašně opravdu příjemný pocit, jak kdyby všechny ty starosti, co každý z nás má, jak kdyby zůstaly na tomto světě a vy už jste tam úplně v klidu, v pohodě a vlastně všichni se na vás usmívají a už jdete jenom za tím světlem. A já jsem to tak nějak vnímal, že ve chvíli, pokud bych se spojil s tím světlem, tak už prostě není cesta zpátky. Jo. A to jsou všechno jakoby myšlenky, které se mi odehrávaly, vlastně, které jsem žil v tom tunelu. No ale pak bylo strašně zajímavé to, že najednou vlastně celé tohle probíhá strašně rychle a najednou nastala situace, že se to zbrzdilo a já jsem začal reálně žít jakoby reálné příběhy, jak kdyby v tom reálně, komatu. Jo, a ty byly tak skutečné, tak reálné, že já, když jsem se potom probudil, tak mě týdny nebo měsíce trvalo to, než jsem si vůbec utřídil to. Ale to znám i od jiných případů. To, co jsem vlastně v životě skutečně zažil a to, co jsem zažil jenom v tom komatu. Tak jo. No ale tak vy tam máte tu kuriozní věc i v tom komatu přece v rámci kontextu toho, co se vám pak přihodilo. No, tam bylo jeden z těch příběhů, které jsem jako reálně zažil, bylo to, že já jsem viděl, že 8. listopadu, ten den jsem viděl přesně, jsem v Londýně v krásných prostorách, kdy jsem to připomínalo jakoby Buckinghamský palác, a že si přebírám nějaké ocenění. A já jsem samozřejmě vůbec neviděl žádné tváře, vůbec jsem nevěděl, jaká to je cena, proč jsem tu cenu získal. Jenom jediné, co jsem věděl, že to bylo 8. listopadu a že jsem získal nějaké ocenění. No a já, když jsem se potom vlastně z toho komatu probudil a což bylo taky jako úplně šokující zjištění, kdy vy se probudíte, všichni vlastně mají radost z toho, že jste zpátky na tomto světě, ale vy tam ležíte jakoby hmota, jakoby hrouda masa nebo a kostí. A teď ve své podstatě vy zjistíte to, že vám nefunguje jedna jemná motorika, že nejste schopen chodit, že vlastně se učíte znovu mluvit, že špatně vidíte. Ano. Takže ve své podstatě jste v situaci, kdy, což pro mě byl jako strašný šok, že po 2 měsících se vrátíte úplně jako na začátek a teď vlastně všichni na vás tlačí, že to tělo má nějakou paměť, že prostě vy se to musíte rychle naučit zpátky, jinak vlastně se můžete dostat do stavu, přesně tak, že se vůbec nemusíte dostat do toho dekondice, do té podoby, v jaké jste se předtím nacházeli. Jo. Takže potom to všem se probudíte a teď to všichni s vámi řeší a já to si vzpomínám prostě jak takovou tou třesoucí rukou, kdy píšete písmena, které není schopen nikdo přečíst. Jsem právě psal vzkaz mým rodičům, že musí prostě zkontrolovat moji poštu, musí prostě někde najít tu pozvánku, že mě musí omluvit, že by to bylo prostě šílené, kdyby mě prostě, kdybych se tam nedostavil a kdybych se hlavně neomluvil. Jo. Tak oni vlastně všechno prohledali a prostě nikde nic nenašli. No a já potom vlastně jsem se po x měsících dostal do nějakého domácího léčení a potom vlastně celý ten loňský rok jsem trávil právě v tom našem butikovém hotýlku a vlastně jediné, čeho jsem byl schopen, tak nějak řekněme komunikovat s našimi hosty. Jsem tam seděl v tom křesle, mý rodiči mi s tím pomáhali, jako schodem z toho hotýlku v té době tam přijela vlastně jedna klientka z Anglie, s kterou já jsem si povídal a ta byla tak nějak nadšená z toho prostředí a z té energie, která tam je, tak když se vrátila zpátky do Londýna, tak kontaktovala londýnskou centrálu cestovního ruchu, ti kontaktovali společnost Boutique Hotel Awards, kteří k nám poslali mystery auditory, což já jsem zase vůbec nevěděl, protože těch anglických hovořících klientů tam máme hodně, takže tam přijeli dámy, které vlastně zkoušeli všechny programy, které nabízíme a užívali si ten pobyt. No a je to úplně neskutečné. Potom přijde, že vlastně ten rok předtím, když jsem ležel v komatu, tak jsem vlastně neslavil svoje narozeniny a rok poté jsem vlastně pozval
moje sestry, rodiče, vlastně všechny do hotýlku, že oslavíme vlastně moje narozeniny. No a těsně předtím, než jsme si chtěli připít, tak mi zvoní telefon a tam se podívám jako britské číslo, tak říkám, tak to je asi nějaký klient, tak to musím prostě zvednout. No a když zvednu ten telefon, tak tam prostě se ozve anglicky tady pověřenec Buckinghamského paláce, abych se vás chtěl zeptat, jestli můžete 8. listopadu přiletět do Londýna, protože jste se dostali mezi 300 nejlepších hotelů na světě a bude tam jakoby s tím spojený gala večer, takže já jsem... A to bych řekl, že potřebuji chvilku na rozmyšlení. No počkejte, tak dál ještě. No a takže 8. listopadu jsem přiletěl do Londýna. Jako byly to krásné prostory Merchant's Taylor's Hall, které spadají do těho komplexu budov Buckinghamského paláce. A převzal jste tu cenu? No, ale začal ten gala večer a v průběhu toho večera... Vás začalo vlastně, bolet břicho. No, naštěstí ne, což je, samozřejmě k tomu nebylo daleko, ale tak nějak jako... To bylo rozdělené do kategorií a v té naší kategorii za Evropu jsme to vyhráli, takže jsem šel na tu stage, chtěl převzít ocenění za nejlepší rodinný butikový hotel v Evropě, což už bylo teda úplně jakoby úžasné. No a potom někdy v noci, kolem 1 hodinu v noci jsem šel na tu stage znovu a dostali jsme se mezi 4 nejlepší na světě. To je neuvěřitelné. Nabádal jste potom někdy... O tom kontextu, jak je to možný? Nebo mluvil jste o tom s někým? No, jako víte, jak to já jsem dřív byl takový v tom biznise, jak jste orientovaný na ty výsledky a na, no prostě na ty čísla, co se nedá spočítat, to neexistuje. Já si myslím, že tohle byla ta neskutečná jako životní lekce, kdy, že si musím připustit i já, že prostě existuje něco mezi nebem a zemí, že jsou prostě, ať to nazveme, nějaké energie nebo něco, že prostě je. A myslím si, že tenhle ten jakoby... extrémně silný zážitek, jakoby mě hodně změnil a že ve své podstatě i ten přístup k životu, přístup k spoustě dalších věcí. Ne, to věřím. Jak je to teď dlouho, co jste to... Vlastně tohle se mi stalo v létě 2017 a vlastně do toho konce roku 2018 jsem tak nějak na sobě pracoval, abych se vůbec vrátil do tohohle stavu a do téhleté kondice. Jste ve výborném stavu. Děkuju, vy taky. Tak já jsem zatím neležel jako, ale... Ne, ale vy jste ve výborném stavu. Děkuju. A vlastně o to obohacený, že máte za sebou tuhle neuvěřitelnou. A teďko teda ten hotýlek vedete dál, nebo si jo, určitě vlastně s mojí partnerkou Kristýnkou vlastně se hodně věnujeme tomuto hotýlku, protože je to kouzelné místo, které má v sobě energii, jako úžasnou energii a tady tím si myslím, že je to ještě více umocněné. Umocněný, no to je. No tak to je krásný a děkujeme za váš příběh. Já moc děkuju. Martin Dittmar. Dámy a pánové, to je pro dnešek opravdu všechno. Vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden. Naschledanou buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.